Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer! Vítám vás zde v pražském O2 Univerzu a vítám i vás, televizní diváky, kteří nás sledujete na Prima TV. A samozřejmě, pojďte pozdravit naše semifinalistky! Děkujeme za krásnou a úžasnou show! Děkujeme Elizabet Kopecké za úvodní píseň. Děvčata se nám představila v krásných korunách a módních doplňcích od Anny a Vladimíra Škardy. Děkujeme. Děkujeme moc. To je teprve začátek. A je to tady, dámy a pánové. Právě teď a tady je ten okamžik, ke kterému jsme se probojovávali poslední dva měsíce. Velké finále české Miss Essence 2022. Dobrý večer! Tato soutěž je pořádána jako národní kolo světových soutěží krásy Miss Universe, Miss Earth a Miss Global. Celkem 8 týdnů jste mohli díky stanici Prima Show, která mimochodem tímto projektem oslavila první narozeniny, všechno nejlepší, juhu! 8 týdnů jste mohli sledovat osudy těchto dívek, jak bojovali o postup do dnešního finále. Proti dívkám celou dobu stála, nebo spíš jako seděla. Přísná, ale spravedlivá porota je tu dnes s námi. Pojďme si ji prosím rovnou představit. Já to vemu zleva, z vašeho prava, ať vás to nemate. Majitel prestižní modelingové agentury a ředitel české Miss Essence Roman Holárek. Dobrý večer. Krásná modelka, chytrá influencerka, vysmátá vítězkyně Miss 2016, Andrea Bezděková. Dobrý večer. A světová top modelka, ale také herečka, producentka, úspěšná podnikatelka. Já se nebojím použít slovo diva, Pavlína Němcová. Krásný dobrý večer. A zakladatel firmy Essence a majitel soutěže
česká Miss Essence Michal Kovář. Dobrý večer. Stačilo, moc jim netleskejte, jo? Protože těmi nejdůležitějšími lidmi zde jsou naše soutěžící. Jen velmi stručně připomenu. Těchto 19, bylo jich teda, mělo jich být 20, ale Tereska se zranila, nemůže dneska vystupovat. Brzo se uzdrav, Teresko. Těchto 19 dívek v nádherném prostředí hraničního zámečku v Lednicko-Valtickém areálu podstoupilo během úvodních show našeho projektu Hledá se mis náročná vyřazovací kola. Každý týden jste mohli vidět, jak těžká rozhodování musela porota udělat, protože postoupit mohlo jen 12 dívek. Měli to opravdu těžký, hádali se, křičeli na sebe, jo, pak spolu zase nemluvili, ale když se na ně podíváte teď, vypadají podezřele klidně, kromě toho, že jim to teda strašně sluší. To proto, že moc dobře vědí, že odpovědnost za rozhodování o tom, která dívka získá titul Miss Essence roku 2022, jste převzali částečně podle pravidel i vy, diváci. Ano, i vy, diváci. Už od minulého týdne můžete hlasovat pro své favoritky na webových stránkách českamis.cz. Pojďte se podívat na 12 dívek, které postoupily. Marie Danči. Chci být pro někoho někým, koho jsem potřebovala já, když jsem byla mladší. Anna Amélie Vašáková. Když ti život nabídne dveře s nějakou příležitostí, tak ty dveře rozkopni, usměj se a představ se. A proto jsem tady. Nikol Šáchová. Do toho modelingu je to takový můj dětský sen, který bych si chtěla opravdu hodně moc splnit. Barbora Vítková. Je to určitě skvělá zkušenost a můžu vám to hrozně moc dát a je to můj obrovský sen a udělám pro to všechno. Natálie Jeřábková. Myslím, že každá dívka by měla jít za svými sny a měla by si aspoň na chvíli připadat jedinečná. Vanessa Švédová. Česká Miss Essence by mi mohla pomoct v kariéře a někoho poznat a procestovat. Adriana Berežny. Doufám, že mi to zviditelní před těma klientama, že by ze mě mohla být ta potenciální supermodelka. Sára Klugarová. Účast v soutěži přináší mnoho dalších zkušeností a je potřeba vzít tu příležitost do vlastních rukou a využít to. Kristýna Pavlovičová. Si dokážu jako tím životem jako procházet sama za sebe a především chci, aby jsem se líbila sama sobě a byla sama se sebou spokojená. Nelly Koleříková. Musíte udělat dobrý dojem na první pokus, to pro mě znamená modeling. Valentina Voráčová.
To je pro mě fotka, kterou může prezentovat nová česká Miss Essence. A Vanessa Červová. Když moje jméno znamená krásnej motýl, tak moje příjmení už tak hezký není a myslím, že je to vyvážený. Těchto 12 dívek díky vašemu hlasování postoupí jen 8 dívek. My vám ve vašem rozhodování samozřejmě pomůžeme. Představíme vám jednotlivá děvčata v podobných videošotech, jaké jste viděli teď. Také je uvidíte ve skvělých fashion show předních českých módních návrhářů. A pak jim taky položím nějaký otázky, světový mír a tak. A s vámi 8 vybraných potom bude muset porota, aby tady neseděla jen tak na okrasu, i když krásnou, vybrat 4 dívky, jejichž osud budete mít v rukou opět vy. A to totiž skrze SMS hlasování. Proto věnujte své roli porotců velkou pozornost, je to velká odpovědnost. No a abych vás trošku namotivoval, jednoho hlasujícího SMS-kama vybereme a ten vyhraje hezký, vylosujeme teda, a ten vyhraje hezký Eurovíkend za hezkých 20 tisíc od hezké společnosti FlyMeetu. A to si myslím, že je hezká a příjemná motivace pro vaše hlasování. No, nebudu to prodlužovat, je to tady, dámy pánové. Nyní nám zahraje skvělá kapela Mirai! Dal bych ti kůži vytetovanou, dal bych ti tisíc růží na poděkovanou, co voláme se, když se ubalíme v neděli. Směj se na celý byt a bolí z toho břicho, jíme, válíme se v posteli. Tak co víc vlastně chceme mít? Vedle tebe usínám a jako první ráno vidím tvý kruhy pod očima. Nevní máme chudý já, tam spolu ten čas. Vedle tebe usínám jako první ráno vidět tvý kruhy pod očima. Revní máme kůby a spolu ten čas. Jsi můj přístav a já tvoje loď a plujeme si klidně, bude to asi rok. A doufám, že mě uvidí stárnout, po tvým boku budu ten, co tě rozveselí. Nikdy nás nebude táhnout kotva k jednu mlze, vždycky najdem se, smrt nás nerozdělí. Vedle tebe usínám a jako první rád. Ukažte všem finalistkám vaše ruce. A zkusme refrén. Vedle tebe usínám a jako první ráno vidět tvý kruhy pod očima. Nevnímám jako bíha, tam spolu ten čas. Vedle tebe usínám. A jako první ráno vidím tvý kruh.
Chci. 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 Doufám. Světový mír. Chci. Toužím. Být. Českou. Miss. Essence. Na začátku soutěže Česká Miss Essence proběhl casting, který vytvořil síto, kterým propadlo dnešních 12 finalistek. My vám tady předáme poslední divokou kartu. Hledat Miss jsme začali už v červenci. Tehdy přišlo na callback různorodé množství dívek, které se snažily zaujmout porotu ve složení Roman Holárek, Michal Kovář. Z těchto dívek později vybrala kompletní porota, tedy okrášlená o Pavlínu Němcovou a Andreu Bezděkovou, 50 postupujících. Všechny jsme je odvezli do Lednicko-Valtického areálu na hraniční zámeček. Tady se dívky utkaly o 20 postupových míst do výzev soutěže. Velmi brzy se začaly projevovat první osobnosti. A s tou rebelí se člověk musí narodit. Já jí mám krvi odmala, bylo mi to vždycky. To je přesně ta osobnost. První nedostatečnosti. Když milujete architekturu, do jakého období byste ten zámeček zařadila? To mi nedělejte. Holky, nelhat. A první příběh. Jak moc se chcete stát novou českou Miss Essence? 1000%, milion. Představovali se, dělali pózy, padali z mola i vypadávali ze soutěže. 20 postupujících jsme ubytovali a zabavili jsme jim mobilní telefony. Ku podivu bez větších námitek. Bylo totiž nutné udržet vše pod pokličkou. Kolotoč výzev a vyřazování se mohl roztočit. Seznamování bylo ještě zábavné. Potom však přišla první vyřazovací výzva. Týkala se vytvoření Instagramové kampaně, konkrétně s produkty Essence. Koučkou této výzvy byla Anna Kadeřávková, sama velmi úspěšná influencerka. Insta stories byly osudné Kristýně Jurčenko a Sáře Mikulenkové. Druhý den byl ve znamení focení, tedy beauty focení, společně se zakomponováním kabelek do fotografie. Dívky byly rozlosovány do dvou skupin, které vizážista Pavel Kortan naučil buď líčení ve stylu nude nebo smoky eyes. Podstatnou součástí nejen této výzvy byl časový pres. Výsledné fotografie byly na skvělé úrovni, avšak nejslabší z nich měly Karolína Ilčíková, Klára Stejskalová. Čtvrtý den jsme na zámečku přivítali děti, pro které se postavil i kolotoč. Byl to den ve stylu Best Color Outfit, který pomáhali dívkám vybírat i děti. Hodnotícím kritériem byla ovšem i catwalk, kterou hned z kraje předvedly porotkyně Pavlína a Andrea. Byl to těžký den, který se podepsal na zdraví Natálie Jeřábkové. Její koleno nevydrželo a ona musela předčasně odstoupit ze soutěže. Večer se k ní připojila Tereza Růžičková. Dávej ty ruce dolů až s tím dopadem, jo? Další výzva byla ve znamení skoku na trampolíně a focení v pohybu. Vzniklo 14 fotografií, z nichž jen 12 se probojovalo do pomyslného kalendáře České Miss Essence. To je všechno. Měsíc nezbyl pro Anetu Hipšovou a Vanesu Švédovou. Dobré ráno, děvčata, doufám, že... Výzvy byly den ode dne obtížnější. Například ta předposlední obsahovala natáčení spotu se skvělým Tomášem Bařinou a herecké výkony v ateliéru i pod vodou. Stop. Nakonec bylo rozhodnuto, že domů se pojede usušit Natálie Al-Imam a Aneška Heralecká. Poslední den nakonec nikdo nevypadnul. Naopak dvě dívky se do soutěže opět vrátily. Vanesa Švédová. Natálie Jeřábková. Tak taková byla cesta finalistek soutěže Česká Miss Essence. Jak jste právě sami viděli, museli ze sebe dostat to nejlepší. Porvat se o své místo, improvizovat a překonávat sami sebe.
Následující show představí soutěžící dívky tvorbu návrhářky, na jejíž modelech ženy milují čistou eleganci, jedinečný styl, pohodlí a také špičkové materiály. Její modely vyhledávají nejen módní časopisy, ale i inspirativní a sebevědomé ženy. Petra Balvínová.
Děkujeme, děvčata, děkujeme! Catwalk! A ne po našem Katze Špacírung se stane součástí profesního života většiny našich soutěžících. To, jak se jim to podařilo zvládnout, jste viděli v předchozích epizodách. To, jak se to daří zvládnout, mě vidíte teď. A můžu říct, je to povznášející. Cítím, že se ve mně něco probouzí. Probouzí se ve mně touha zoutce. Za malou chvíli ukončíme online hlasování a vy se dozvíte jména 8 postupujících dívek. Zůstaňte s námi, za chvíli jsme zpět. Hmatatelné je tady to napětí úplně, cítíte to? Úplně hmatatelné. Do tohoto okamžiku jste stále mohli posílat své hlasy svým favoritkám. Ale pouze do tohoto okamžiku, protože teď hlasování online ukončuji. A je to. No teď už nemůžete hlasovat. Na tom online je dobré to, jak jako hned je vidět, jak to je. Je to instantní, jo? Takže já vím, kdo postoupil. A kdo ne? Takže já to asi rovnou přečtu, ne? Bez dalšího zdržování takového toho moderátorského chození kolem horké kaše, že natahování televizního drahého času. Jdeme na to. První dívkou, která postupuje, je Kristýna Pavlovičová. Řekla o sobě, některé holky jsou profesionální modelky, zatímco já jsem profesionální spáč. Jako malá jsem chtěla být fotbalistkou, bohužel mi všechen talent sebral můj starší brácha, tak jsem vyměnila kopačky za podpatky. Druhou dívkou, která postupuje, je Vanessa Švédová. Nerada se popisuji, protože jsem hodně sebekritická. Jedna věc, kterou o sobě ale můžu říct s naprostou jistotou, je to, že pro mě není nic víc než moje rodina a kamarádi. Gratulujeme. Další děvče, které poslouchalo, je Nikolé Šáchová. Jmenuji se Nikolé Šáchová, ale svému příjmení nedělám nejlepší reklamu, protože šachy hraju více než hrozně. Mou největší předností je, že chci vyzkoušet a zazít všechno, čeho se nebojím. Další děvče, které postupuje, je Marie Danči. A ta o sobě říká, ať se to možná v dnešní době už tolik nenosí, jsem old school type of lava. Možná proto jsem nebyla ještě na rande. Ha, ha, to ti tak budu věřit. Další děvče, které postupuje, je Anna Amélie Vašáková. Jsem sportovec s tělem i duší, miluji sushi a básnířka. A přitom ryby na jiný způsob nemusím. Když jsem byla malá, vždy jsem snila o tom, že přijde dopis z Bradavic a půjdu na školu čar a kouzel. No, místo toho jela na mis. Další děvče, které postupuje, je Vanessa Červová. Jsem baletka v důchodu. Moje nejoblíbenější jídlo je koprovka z pěti. Za svoje příjmení se nestydím, miluju Vánoce a tajně věřím na Ježíška. A poslední je Nelly Kolaříková. Když mi bylo čerstvě 15, odjela jsem sama do Asie na 2 měsíce. Silná stránka, dokážu zachovat chladnou hlavu i v tíživých situacích. Ne. Další děvče, které postupuje, je Sára Klugerová. Já jsem Sára z Teplic. Studuji strategickou komunikaci na Karlově univerzitě, pracuji v online marketingu. Často ráda pluju proti proudu. Mám blízký vztah k módě a miluji svou rodinu a přítele, se kterým jsem už skoro 11 let. Gratulujeme. To bylo 8 postupujících dívek. A já připomínám, že v další části večera to bude porota, která bude muset z těchto 8 vybrat 4 postupující. Je to tak. Abyste poznali dívky ještě víc, pojďme se podívat na to, jak odpovídali na všetečné a úplně zbytečné otázky.
Představte se. Marie Danči. Anna Amélie Vašáková. Nikol Šáchová. Barbora. Vanessa Švédová. Natálie. Adriana. Sára Klugerová. Kristýna Pavlovičová. Nelly Kolaříková. Vanessa Červová. Valentina. My holky, co spolu chodíme pomole. Vás vítáme. První rychlá otázka zní, kolik milionů by měla vydělat Miss v prvním roce? Co nejvíc. Tak, aby měla dům. Milion. O, tak určitě, kolik to jenom jde? To mám odpovědět, nebo to mám říct? Co je to kolárek? Netuším, pták, korálek, ale jinak? Nevím. Možná bych si typla, že to nosí kněz tady takhle u krku. Rukola nebo bůček? Bůček. Rukola. Rukola. Bůček. Rukola. Bůček. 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 Asi rukola. Bůček. Rukola. Bůček. Káva nebo čaj? Káva. Čaj. Káva. Černá nebo s mlíkem? Černá jako moje duše. A studená jako moje srdce. S mlíkem. S mlíkem. Černá. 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 Která výzva byla nejtěžší? Asi ta instagramová pro mě. Plavání. Všechny svým způsobem? Já myslím, že to všichni víme, byla to trampolína. Skákání na trampolíně. Bazénová. Trampolína. Na focení a natočení reklamy na Instagram. Natáčení reklamy pod vodou. Bazénová. Bazén. Asi natáčení videokampaně. Asi pro mě ta s dětma, no. Molo nebo Instagram? Molo. Taxi nebo chůze? Chůze. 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 Passion nebo fashion? Ještě jednou. Vášeň nebo móda? Fashion. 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 Fashion pro fashion. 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 Světový mír. Řekněte světový mír. Světový mír. Musím to říkat. Světový mír. Světový mír. Ten neexistuje, ale... Věříte na Ježíška? Věřím. On není? Ano. Už ne. Světový mír. Je zabíjení kaprů genocida? Já jsem se jich neptala, tak nevím, co si o tom myslí. Ne. Není. Možná trošku. A co krocani? Co? Sezelim. Milán nebo Londýn? Londýn. Milán. Paříž nebo New York? New York. New York. Paříž. Moře nebo hory? Moře. Jachta nebo pláž? Pláž. Kočka nebo pes? Pes. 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 Kam vedou všechny cesty? Do cíle. Do nebes. Do Říma. Do Říma. Vzpomenete si na jména všech dívek ze soutěže? Bylo nás... 20. Nás 20. Počkat. Jo, 20. Dvě Natálky. Dvě Sáry. Tři Týnky. Dvě Vanessy. Jedna Marie. Což stačí? No, no. Anna Amélie. Aneška. Klára. Aneta a... Karolina. Terka. Anely. Adriana. Kia. Jo, Bára. Jo. Do finálové dvanáctky postoupili? Já. Já. To je tajný. Já taky. Já. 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 A já. Kam povede vaše první cesta jako Miss? Za nosem. Kam povede? Jako Miss? Na hotel? Do postel? Spát? Na afterparty? Do fast foodu? Do hospody? Těžko říct. Odpočinout si domů? Do znajma za rodinou? Domů. Za rodinou? Obejmout mamku s taťkou? Doplňte. Česká Miss? Essence. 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 Česká Miss? Rychle zmiz? Jedna vlaštovka. Jeden úsměv. Ještě nedělá rodinu. Kolik třešní. Tolik pecek. Tolik višní. Kolik štěstí váží maso. Určitě hodně. Řeknete slovo bez samohlásek. Jejda, počkejte. Drn. Skrz. Krk. Jaké nejdelší slovo si pamatujete? Nevím. Nejkulaťoulinkatější. Nejobhospodařovávatelnější my. Zaspívejte kvartu. Kvartu? Co je kvarta? Hoří. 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 Dál. Výška? 171. 173. 178. Výška ČVUT Karlovka. A to je všechno, děkuju. Já to jsem nemusela říkat, že...
už za chvíli představí soutěžící české Miss Essence šaty módní designérky, která svou tvorbu sama popisuje jako radostnou, ženskou, sofistikovanou a výtvarnou. Její pestrobarevné oblečení zaujme na první pohled. Zajímá se o řemesla, textilní techniky a podporuje udržitelnost. Tereza Rosálie Kladošová. My mom took me to a spinning class, the boombox playing funk and jazz. It's cool, it's cool. The coach's cheeks are cherry red, she's spinning round inside my head like woo, just like woo. I wanna think about you when I'm riding my bike like that, now you're making me sweat. Slow me down, I'm in a trance. I close my eyes, it's Tour de France. Let's go. Just like, whoa. Then I bumped into you while I was talking to my mom. You were bent down, so I didn't see you there. I was gonna say, I wanna think about you when I'm riding my bike like that. Now you're making me sweat. I wanna think about you. Cherry red, she's spinning round inside my head like take my time when you look at me like, ooh.
still, still. Loučí se s námi Tereza Rosálie Kladošová, která oblékla naše dívky do nádherných, unikátních modelů ze svých unikátních, nádherných kolekcí. A určitě jste si všimli, že módní přehlídku doprovodila skupina Lake Malawi. Jen připomenu, že i na základě této modní přehlídky bude za malou chvíli porota vybírat 4 dívky, ze kterých vy svým SMS hlasování zvolíte novou českou Miss Essence 2022. Já slyším, jak v zákulisí běží Dominika Hašková z VR Domy a Albert Černý, jak běží sem do vašeho potlesku, a to znamená jediné. High Speed Kissy! Girls and boys like us try to numb the pain with all kinds of drugs. They just wanna have fun. I don't feel the same. 'Cause when we meet again, you won't remember my name. Oh, it's such a shame. I know exactly what you've been missing. You need more love and high-speed kissing. I can fulfill all your wishes. Hold me while we're high-speed kissing. What you need, I'd rather leave. Get me out of here. You know you don't belong in a place like this, drinking on your own. Can you take me home? I know exactly what you've been missing. You need more love and happy kissing. Dámy a pánové, večer se sice příjemně přehoupl do své druhé poloviny, ale je před námi věc poměrně méně příjemná, a tou je další vyřazování. Ano, Andrejo, je to tak, budeš muset někoho vyřadit. V tuto chvíli každý z porotců vyřkne svůj ortel a prozradí nám jméno dívky, která by podle nich měla nosit korunku české Miss Essence 2022. Ptám se tedy nejprve Pavlíny Němcové. Pavlí, která dívka by podle tebe měla být česká Miss Essence? Tak krásný dobrý večer ještě jednou všem.
A dovolte mi úvodem složit poklonu úplně všem finalistkám dnešního večera, které nás svojí profesionalitou přesvědčily o tom, že jsou opravdu na správném místě. Nicméně je to soutěž a vyhrát ji může pouze jedna z nich. Byť to byl pro mě opravdu nejtěžší úkol vybrat jednu dívku, kterou já pošlu do finálové čtveřice, tak jsem se rozhodla pro dívku, která mě přesvědčila především svými lidskými hodnotami. Je to dívka, která navenek působí extrémně křehce, ale uvnitř se skrývá obrovská bojovnice, která pro svůj sen se pere doslova jako lvice. A vše se u ní snoubí s extrémní noblesou, skromností, ctižádostí a profesionalitou. A právě tyto vlastnosti jsou pro mě absolutně zásadní pro Miss s velkým M. Takže jsem se rozhodla poslat do finále dívku, která se jmenuje Nicole Šáchová. Nicole Šáchová, pojď sem! Je v zákulisí, tam to teďka křičí. Za chvíli přijde. Jestli neomdlelo. A je tady Nicole Šáchová, jedna ze čtyř postupujících. Pardon, je to vážná věc. Michale, tvá dívka. Taky já všem popřeju krásný dobrý večer. I pro mě ta dnešní volba byla v celé soutěži úplně nejtěžší. V prvním ročníku České Miss Essence jsme viděli dívky se zkušenostmi, ale také dívky modelingem nepolíbené. Každopádně všechny dívky o tom celém kolem nás věděli daleko víc než já. Musím přiznat, že každé další semifinálové kolo se svými novými výzvami mě víc a víc přesvědčovalo o tom, že modeling to nejsou jenom přehlídková mola. A chtěl bych tedy vyjádřit svůj obdiv ke všem 12 finalistkám, které postoupily až do dnešního večera. A moje volba, už při první semifinálové výzvě jsem řekl, že budu vybírat nebo posouvat do dalších kol dívky, za kterými bych se otočil na ulici. A dnes bych se určitě otočil za Kristýnou Pavlovičovou. Bravo! Takhle to může říct jenom Michal Kovář. Kristýnka vzadu. Nasazuje střevíčky. A běží sem. Kristýnka Pavlovičová! Kristý. Yes! Andreo? Krásný dobrý večer. Holky, já vím, že mě tam vzadu slyšíte a jenom vám chci říct, že se mi z vás tají dech. Jste nádherný. Další dívka, která postoupí do finálové čtveřice, v prvním castingovém kole byla stejně blízko k odjezdu domů, jako dnes k získání titulu. V podstatě zvrátila svůj osud a utekla těmto třem hrobníkům z lopaty, a to jen díky svému důvtipu a šarmu, který je v ní hluboce zakořeněný. Tato soutěž je hodně o individualismu, ale ty si nám dokázala, že dokážeš být i týmový hráč. Ten postup si zasloužíš a ta dívka se jmenuje Marie Danči. Postupuje! Bravo! Ta nevěří. Maruško!
bez dalšího zdržování, Romane. Děkuji, Tomáši, za slovo. Já bych sem chtěl pochválit hlavně kolegy tady z poroty, jaké dívky vybrali. Zdá se, že se mnohému naučili ode mě v rámci výzev, takže děkuji. Vybrali skromný jste jako vždy. Děkuji. A já budu teď stručný. Dívku, kterou já vyberu, nebo dívka, která podle mě by se měla chopit úlohy nové české Miss Essence, je dívka, která dokáže obstát na poli modelingu, a to nejen toho českého, zároveň na poli showbiznisu a také na poli influencingu. Čtvrtou postupící je Vanessa Švédová. Gratulujeme! Máme jména čtyř postupujících, ta čtvrtá za chvíli doklopítá, doběhne a je tady Vaneska. A já tyto čtyři dívky předávám do vašich rukou, do vašeho SMS hlasování. Pokud chcete, aby vyhrála Nicole, pište SMS na číslo 906 11 13 ve formátu Miss Mezera 1. Pokud chcete, aby vyhrála Kristýna, pište 906 11 13 SMS ve tvaru Miss Mezera 2, Marie je Miss Mezera 3 a Vanessa je Miss Mezera 4. Gratulujeme, děvčata. V další módní show se představí opět všechny dívky, ale svou pozornost byste vy, vážení diváci, měli upřít hlavně na naše čtyři superfinalistky. Gratulujeme, děvčata. Gratulujeme. A cože to bude za módní přehlídku? Pojďme se na to podívat. Nyní uvidíme finalistky v šatech oděvní designérky, jejíž tvorba je něžná a ženská. Kvalitní materiály ráda spojuje s atypickými střihy. Soustředí se na ženskost nositelky. Svou vlastní značku Nanish založila spolu s Věrou Linhartovou. Natálie Duvková.
changes make a plan. I'm small but mighty, yes I can. I'll be Děkuji. Bravo! Děkuji kapele VR Domina Dominice a samozřejmě i všem dívkám, které předvedly nádherné šaty od Naniš. A teď je na místě prozradit, jaké že ceny to vlastně dívky získají a které na ně čekají. Nová česká Miss Essence získá garantovaný kontrakt od agentury Pure Model Management v hodnotě 1 milion korun. Dále pak osobní automobil na jeden rok a produkty od titulárního partnera společnosti Essence. Asi jich bude hodně, Michale, viď? Vítězka se stane tváří beauty kampaně Dermacol, který už se postaral i o make-up look našich finalistek. Děkujeme. A společnost Flyme tu poskytne letenky na všechny světové soutěže, kam dívky vyrazí. A mnoho dalších skvělých cen. Ceny jsou to pěkné, hodnotné a lákavé, ale já bych vám připomněl, že jste to vy, kdo svým SMS hlasováním rozhodne, která dívka které ceny získá. Hlasujte tedy prostřednictvím SMS. A zatímco budete hlasovat, abyste získali více času, vám pustíme krátký sestřih z okamžiků, jak se děvčata chystala na tento velký finálový večer. Jen co skončily výzvy soutěže Hledá se mis, začalo pro naše finalistky intenzivní soustředění. Jedna věc je naučit se správně chodit, ale sladit ladnou chůzi s propracovanou choreografií Jany Burkevič, to je už, řekněme, vyšší dívčí. Teďka s děvčaty trénujeme chůzi a je to den ode dne lepší.
To je náročné, protože chodíme dlouho, ale já si to hrozně užívám. Takže vy dvě proti sobě, pojďte ukážeme. Mám největší problém na chůzi s rukama. Je pro mě těžký trošku je koordinovat, ale myslím si, že mě to Renata skvěle naučila. Jenom 1,22 20 je v tomhle postavení čistým a pak najedu na bok a otáčím se do zádu. Chůze mi jde, ale určitě tam jsou momenty, kdy si ještě nejsem tolik jistá. Já sama na své chůzi vidím obrovský pokrok vlastně od začátku soutěže. Finále se blíží a chci, aby ten výsledek vypadal co nejlíp. Na chůzi je podle mě nejtěžší uhlídat si, že se často hrbím. Teďka po těch pár hodinách cvičení vidím, že když nad tím člověk trošku přemýšlí, tak to určitě se dá zlepšit. Ty lidi tam jsou kvůli nám a ne my kvůli nim a chtějí nás vidět stejně, jako my si to chceme užít. Tomu, abych mohla tady být, jsem obětovala poměrně hodně. Jsem zhubla víc než 10 kilo, každý den jsem dřela v posilovně, změnila jsem úplně celý svůj jídelníček. Přípravy na finále mě baví, hrozně mě baví povídat se o tom s holkama a plánovat, kdy třeba spolu budeme cvičit nebo kdy bychom společně mohli trénovat chůzi. Je jakoby fajn, že se tady držíme spolu. Že to není tak jako, že vyloženě a chci jít jakoby vyhrát a vy mě tady nezajímáte, jsme tady jako spolu. Holky jsou super, nevšimla jsem si, že by tady někdo vyzařoval nějakou jako soutěživost nebo tak něco. Myslím si, že se jakoby navzájem i podporujeme a tak. Mně přijde, že jsme se s holkama hrozně sedli, že to až trošičku může diváky nebo porotu, že jim to může trošku jako vadit, protože nemáme žádné rozbroje mezi sebou, nejsou žádné konflikty a jsme opravdu jedna druhé kamarádkou, skoro až ségrou, ve všem si radíme, pomáháme a já fakt vím, že když se někoho na něco zeptám, třeba co to se týče chůze, otoček nebo tak, takže mi vždycky poradí. Velkého finále se vůbec nebojím. Myslím si, že mám na to velké sebevědomí, zdravé a těším se na to. Bojím se toho, že na finále spadnu, ale vlastně když spadnu, tak na zimě mě najdete. Já konkrétně mám největší obavy z délky toho mola. Bojím se toho, že to bude přímý přenos a třeba zakopnu. Určitě se bojím toho publika. Hrozně mě mrzí, že to bude brzy končit, že to tak rychle uteklo. A kdybych mohla, tak se to dám celé znovu. Jak jste sami viděli, nenechali jsme v rámci příprav na dnešní večer nic náhodě a děvčata opravdu pracovali jako 100% profesionálky. Zatímco vy budete hlasovat, já děvčatům položím další nedůležité otázky. Ano, první otázka, na kterou můžete odpovědět, jak budete chtít. Všechny, jako ta první, co ví, tak odpoví. Co se stane, je-li stupeň ionizace pro všechny ektoplazmatické prvky konstantní? Nevím, nic. Ano, správně, nic, nebo já nevím taky. Takže obě dvě odpověděly správně, ano. Kdo tohle psal? Já. Další, nejoblíbenější barva. Růžová? Tmavší? Aha, dobře, tak už to nebudu rozebírat. Nejoblíbenější jídlo hned po koprovce? Pizza. Pizza? Mm-hmm. A myslíš si, že ananas patří na pizzu nebo ne? Sakra. Ne. O, slyšela jsem, že ne, tak asi ne, ale tady v zákulisí si říkáme, že určitě jo. Nevadí, jsme v Čechách. Maruško, oblíbená kapela? Mirai. Druhá oblíbená kapela. Nemám oblíbenou kapelu. Ne? Oblíbený herec? George Clooney. Moderátor? Ty. Ne, ne, to si nemusela říkat. Dámy a pánové, to je všechno. Koho tady máš?
Rodinu, přítele. Kde je rodina, přítel? Kristýnko, ty tady máš někoho? Mám tady nejkrásnější řadu tamhle a pak mám ještě opozici. Maruško, ty? Já tam mám moji malou Neteř a tady mám moje nejlepší kolegy a Honzíka s Kubou. Vaneso? Tamhle mám rodinu. A co vy všichni? Komu fandíte? Řekněte jméno teď! Tak je jasné, že všechny děvčata tady mají své podporovatele. Vy dále během reklam můžete hlasovat a my se za vámi za chvíli vrátíme. Dámy a pánové, měsíce příprav a tvrdé dřiny se za malý okamžik přetaví do výsledku, do finálního rozhodnutí. Až do tohoto okamžiku jste mohli hlasovat pro Nicole, Kristýnu, Marii nebo Vanesu. Ale pouze do tohoto okamžiku, protože já SMS hlasování ukončuji teď. A je to. Dovolte, abych v tuto chvíli pozval na jeviště ty, kteří dívkám byli vždy přísnými, ale spravedlivými soudci, ale také rádci, kteří vždy dbali na to, aby dívkám pomáhali, posouvali je kupředu a postarali se o to, aby obstáli v tvrdém světě modelingu a showbiznisu. Dámy a pánové, prosím o spontánní potlesk pro Pavlínu Němcovou, Andreju Bezděkovou, Romana Holárka a Michala Kováře. Tady jsou naši porotci. Pavlíno, ty sama jsi v modelingové branži už od 16 let? Ano. Je něco, co si dívkám ještě neřekla a teď bys jim chtěla říct, poradit, no, varovat? Tak já bych dívkám dala asi jednu zásadní radu, kterou jsem se řídila já sama celou mou dlouhou kariéru. Abych nestratila sama sebe v tomto zvláštním světě pozlátka. A tou je zůstat sama sebou a vyznávat především ty lidské hodnoty, které vám doteď byly vštípeny. A to je jediná zásadní rada a možná ještě trošku pokory, se kterou projdete takzvaně celý svět. Takže to jsou mé rady dívkám. Děkujeme, Pavlí. Romane, prozradíš nám, co čeká vítězky v příštích měsících a jaká je budoucnost Miss České Essence? České Miss Essence. Tak co se týká budoucnosti vítězek, tak už během příštího týdne mají některé z nich zasmluvněné první zakázky, za co jsem velmi rád. A určitě vítězku bude čekat spoustu rozhovorů, přípravy na světové soutěže. A co se týká soutěže jako takové, tak budeme určitě s Michalem pracovat na dalších výzvách, které budou bavit nejen diváky, ale i dívky samotné. A zbytek si necháme tak trošku pro sebe, protože přece jenom si myslím, že dnešní večer jsme dokázali, že udáváme trendy, co se soutěží krásy týká. Děkujem. A ještě jedna věc. Dobře, prosím. Promiň. Chtěl bych sem strašně poděkovat televizi Prima, že nám dala možnost zrealizovat tento skvělý večer a doufám, že jsme vás nesklamali a všichni se tady bavíte. Děkujeme, děkuji. Televize Prima. Andreo, ty sama si před několika lety byla v podstatě ve stejné pozici, jako jsou dívky teď. Je nějaký trik? Chtěla bys jim něco poradit? Já si myslím, že stoupnout si na tohle molo není pro každého. Je to velký svět, ve kterém potřebují holky určitě tu svoji kotvu a tou jejich bude Roman a jejich management, tak jako je pro mě, za což jsem velmi vděčná. A taky, aby na sobě nepřestávali pracovat, protože tímhle večerem to nekončí, ale teprve všechno začíná. Mm-hmm. Děkujeme. Michale, ty jsi majitelem této soutěže a profiloval jsi se v pořadu Hledá se mi něco jako Hlas lidu. Jak jsi sám řekl, člověk modelingem nepolíbený. Řekni nám, jak jsi spokojený s letošním ročníkem a jaká je budoucnost? Co by si vzkázal dívkám, které by se třeba chtěly do příští soutěže Česká Miss Essence přihlásit? Předně musím říct, že jsem si dnešní večer neuvěřitelně užil. Potom bych chtěl říct, že výsledek toho celého prvního ročníku je
podle mého názoru úžasný a chtěl bych tímto poděkovat za celý profesionální tým, který stojí za projektem Česká Miss Essence. A v neposlední řadě bych chtěl říct, že na začátku tohoto prvního ročníku bych asi nikdy neposkládal tu 12 finalistek, kterou znáte dnes. Ale když se ohlédnu zpět, tak musím říct, že jsme nemohli vybírat lépe. A pro mě to znamená revoluci v soutěžích krásy a chceme tím tvořit nový trend, který by měl zpátky vrátit tu atraktivitu takové soutěže pro diváka. A dívkám, které přemýšlí o tom, jestli by se měli nebo neměli přihlásit do příštího ročníku České Miss Essence 2023, bych chtěl vzkázat, pojďte do toho a buďte u toho, protože to bude jízda. Už teď se na vás těší tým profesionálů z prostředí modelingu, kosmetiky, stylingu. Máme pro vás připravené nové výzvy a budou to určitě neskutečné zážitky, jak pro nás, tak pro vás. Takže právě v tuto chvíli spouštíme registraci do nového ročníku České Miss Essence roku 2023, a to prostřednictvím webových stránek českamiss.essence. Děkujeme, Michale. Tak já věřím, že to jsou pro současné i budoucí soutěžící skvělé zprávy. A abychom tohle napětí tak nějak odlehčili a zároveň masochisticky prodloužili, pojďme si pustit, jak se to tak dělává, making of. Co vy na to? Pojďme. Pozor, připravíme se a akce. Tak jdeme na to. Teďka zase, holky, otočte se na druhou stranu. Tak, abyste se nezabili, odpočítávám 3, 2, 1, teď. Zase klub. Musím se zeptat vás všech, nebo jenom tebe, Pavlí? My budeme tak diskutovat, asi trošku. 20 sekund. Ať zaujmu. Sami sebe. Každá zvlášť. Navzájem. Dobře, já myslím, že máme. To vůbec nebylo sama sebe. A hlavně pořád nedáme Českou Miss. Jdeme na to. Tomáš Měcháček. Rozumíte mi? Jo, rozumíte? OK, dáme si to ještě jednou. Budu ve wellness. Takže pak nám ty telefony vrátíte, my vám znovu rozdáme, budete se platit, jste nadšení. Můžete někdo jít a vypnout tu sekačku? To je ten pan ze včera. Děkujeme, bude tady na vás čekat ručník. Poprosím Sáru Mikulejkovou. Danči, Herálecká, Hybšová, Jeřábková, Klugerová. To je skupina A. Pardon, mě se zamkl iPad. Že se nám trošku umoudří počasí, protože skákání na trampolíně v dešti by nebylo úplně ideální. A teď to prozradila. Já. Že budete skákat na trampolíně. Chtěli jsme udělat jako pointu a překvapení a ty jsi to prozradila. Nicméně váš výraz mluví za vše. Udějte. Ano, trampolína. Dnešní výzva bude vzpřátelá. A na mě je, abych vám přesvat... Já nic neříkám. A na mě je... Já musím vymyslet a dostat všechnu tuto výbavu do bazénu, který má hloubku 1,40 m. Zkusím co říct, Tomé. Rampepurda, rampepurďácka. Rododendrona. Šapša. Dalajláma má kulatá záda. V této soutěži není prostor pro kdyby. Kdybych měla lepší styling. Pardon, pardon. Sakra.
V této soutěži není místo pro kdyby. Kdybych měla víc času, kdybych měla lepší make-up, kdybych měla lepší styling. Můžeme ještě jednou. Mě tady lítá můra. To byl motýl. Prostě jen tak po tady tom smutku řeknu juch, nebo co? Je to smutné, takový je život. Snad se vaše slzy rozpustí v molových tónech. Cymbálové, místní cymbálové muziky. Na strunách cymbálu. Počkej, ale dobře, děkuju. Co jsi říkal? Nejsou to závody. Pozor, děti, a můžete! Můžete? Tak můžete vybírat tady stě. To bude aspoň takový zažil, a aspoň budeš v televizi. Ale, a, OK, můžeme? 3, 2, 1. Já se k tomuto videu vůbec nebudu vyjadřovat. No comment, jak se říká. A radši pozvu sem na pódiu již naposledy 4 finalistky. Pojďte k nám, děvčata. Přichází Nikole Šáchová. Kristýna Pavlovičová. Marie Danči. A Vanessa Švédová. Za malou chvíli se dozvíme, které dívky nás budou reprezentovat na světových soutěžích Miss Earth a Miss Global. Teprve potom vyhlásíme novou českou Miss Essence, která nás bude reprezentovat na nejprestižnější světové soutěži krásy, a tou je Miss Universe, vesmír. Rozumíte? No ale nejprve trocha historie. Soutěž Miss Global se koná od roku 2013. Její prestiž se rok od roku zvyšuje a je dobré připomenout, že Česká republika získala vítězství v ročníku 2019. No víc už v tuto chvíli říci nelze. Poprosím o klid. Dámy a pánové, Českou republiku na světové soutěži Miss Global v roce 2023 bude reprezentovat Marie Danči. Gratuluji, Maruško. Dám ti posun. Pozor na rtěnku. Na oslavy bude času dost. Ano, dostává květinu, letenky. Nyní ale musím prozradit jméno dívky, která nás bude reprezentovat na Miss Earth. Opět trošku historie. Tato soutěž se koná od roku 2001 a od ostatních obdobných akcí se liší tím, že má ekologické zaměření. Soutěž Miss Earth se obvykle koná na Filipínách, teda pořádala se i v Rakousku, ale snad to příště v roce 2023 bude opět na Filipínách. A tou se stává Kristýna Pavlovičová! Gratulujeme, Kristýnko. Chceš? Nebo ještě? No, aha. Opět gratuluji. Věřím, že máme na obou soutěžích opravdu reprezentativní a důstojné zástupkyně. Maru, Kristýno, vyhrajte toto. Děvčata, máme chvíli času. Jak se cítíte? Mě tamhle podporuje krásná řada, takže je mi jako dobře a moc děkuju všem a všechny zdravím. Ahoj. Maruško? Teď mám něco říkat já, jo? No vlastně musíš, no. Aha. To je hrozně jako velká emoční jízda a já děkuju moc všem těm, kteří mi poslali hlasy vlastně a děkuju za to, že jste mě zvolili na tak krásnou pozici. Mám vás ráda. Marie Danči a Kristýna Pavlovičová. Jedeme dál. Pro následující dění nelze použít lepší přízvisko než všechno nebo nic?
Co děvčata? Jestli některým dívkám přišla v průběhu soutěže vyřazování krutá, s tímhle se to nedá porovnávat. Opravdu z tisíců přihlášených dívek jich pouze 50 postoupilo do semifinále. Tam díky velmi přísným prvním třem výzvám jich ztroskotalo 30 a do semifinále jich postoupilo pouze 20. Tam během 6 dnů a výzev zůstalo pouze 12 dívek, z těch se dnes večer stalo 8, z 8 4 a ze 4 2. Tady jsou poslední dvě dívky a jedna z nich se stane novou českou Miss Essence. Nikol Šáchová, Vanessa Švédová. Jak se cítíš, Vanessa? Já se cítím krásně, protože mi ctí už jenom, že jsem tady v top čtverce, ale zároveň jsem napjatá jak šráky, jak to dopadne. Napjatá jak co? Šráky. Nevím, to nevím, co je. Tak já jsem na sebe docela pyšná, že jsem se dostala tak daleko, ale tak jako Vanessa jsem taky hodně zvědavá, jak to dopadne. Já myslím, že jsme všichni zvědaví, jak to dopadne. Jedna z vás totiž získá nádhernou korunku, kterou pro nás připravili šperkaři z Preciózy a my se na ní konečně můžeme podívat. Wow, já myslím, že si slouží spontánní potlesk. Já jsem opravdu napnutý a nedokážu si představit, jak obtížné to tady pro vás je tu stát, ale dokážu si představit, že vám bude líp, když tu nebudete sami. A proto naposledy pozvu na pódium naše dívky z našeho TOP 20. Pojďte sem, prosím, děvčata. A vy jim naposledy pořádně zatleskejte. Vždyť co dokázali, to je neuvěřitelné. Pojďte, závěrečné defilé. To jsou oni. Top 20 české Miss Essence 2022. Co? A tamhle jsou naše superfinalistky. Nikol Šáchová a Vanessa Švédová. A já už pozvu na pódium ty nejpovolanější. Pavlíno, Andreo, Romane, Michale, Hinku, Viléme, pojďte sem. A ukončete to nekonečné natahování moderátorské. To se prostě musí, asi to nedovedu odpustit. Pojďte k náma. Jdeme na to. Andreo, Pavlíno, která z vás nasadí nové české Miss Essence korunku? Obě. Pánové, kdo z vás přečte jméno nové české Miss Essence? OK. Romane, chtěl jsi? No, ne, nechtěl. No. Michale? Novou. Českou. Miss Essence. Se stává Vanessa Švédová! Samonca Vanessa Švédová! Je nová česká Miss Essence 2022! A nám nezbývá, než se s vámi, vážení diváci, rozloučit. Tady se určitě bude se oslavovat celou noc. A já vám musím poděkovat soutěžícím porotě, našim partnerům a našim účinkujícím televizi Prima chci poděkovat. A hlavně chci poděkovat vám, divákům, protože bez vás bychom to tady dělali zbytečně. A doufám, že se uvidíme příští rok u české Miss Essence 2023. Dobrou noc! A ať vám to sluší v duši. A teď Miraj!
brzy bude ráno, my pořád nechcem spát v tomhle baru dávno, už měli zavírat, pokračujem dál, dopí drink já zaplatím a den. Ulice, co neznám, jsou jenom hlavnit, nehledáme východ, tak jsme se ztratili, letě na nás kouká a my dva máme přesně to, co chceme. Jsme jako dva vlasy, co byl na měsíc, jsme šťastný a nechcem už nic víc, jsme jako dva vlasy, co běží krénou. Jsme jako dva vlasy, co byl na měsíc. Jsme šťastný a nechcem už nic víc. Jsme jako dva vlasy, co běží krajinou a bílou tmou. Miluji tvý tělo a miluji tvůj smích, ty nekonečný nohy. To víš, jak šílem z nich a teď a tady. Jestli chceš, já můžu si tě vzít. Vidím tvoje oči, vím, s kým chci zestárnout, než tahle noc skončí. Chci do tvé s tebou plout, jsi můj maják. A tak mi cestou ještě chvíli svět. Jsme jako dva vlasy, co byl na měsíc. Jsme šťastný a nechcem už nic víc. Jsme jako dva vlasy, co běží krajinou bílou tmou. Jsme jako dva vlasy, co běží na měsíc. Jsme šťastný a nechcem už nic víc. Jsme jako dva vlasy, co běží krajinou. Díky moc, krásný večer.